Vítám vás u dalšího výkladu, milí pany, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Tahle ta osoba nějakým způsobem se chce, vlastním způsobem se chce jenom jakoby litovat. Nechce dělat jakoby nic jakoby víc. Spoustu zodpovědností dávala na vaše bedra. Aby byste přicházeli, zachraňovali, aby byste vždycky jakoby pro tu osobu tady vždycky nějakým způsobem byli. Že to jakoby ta osoba jakoby to reprezentovala, že to je jakoby vaše povinnost. Jenže to už bylo. Ta osoba nedala na vaše rady nic. Pořád přesahovala určitý vaše hranice. A ono jde i o to, co udělala ta osoba jiným lidem. Vyjíždí mi ta informace pro jednoho z vás? Ano, došlo na to. Informace pro jednoho z vás. Vy se s tou osobou ale už nechcete vracet do nějaký minulosti, a to mezi vámi v minulosti bylo jakýkoliv, tak vy sami za sebe už se do toho právě vracet nechcete. A ani byste neměli, protože i když tady vidím snahu, že se snažíte být jako pořád nějakým způsobem tolerantní, ale tu osobu už nemůžete dál omlouvat. Už je to nepřípustný, už tu osobu nemůžete omlouvat. Protože pokud to ještě jakoby máte takovou, jakoby ještě takový ten poslední záchvěv, někteří z vás to udělat, tak jste z té osoby jakoby na té emocionální úrovni, jste z téhleté osoby, jste svým způsobem jakoby nemocní ve svých emocích. Snažíte se taky na tom jakoby nějakým způsobem pracovat, aby už tomu tak vůbec nebylo. Jenže ono tohle to trvalo tak strašně dlouho, že tohle to pro vás nebude otázka jednoho týdne. Ale zase nespěchejte na to. Dejte tomu a sobě čas. Hlavně sobě dejte čas. I když ta osoba vám nějakým způsobem byla jakoby blízká, ale ta osoba si to prakticky bohužel jakoby vybila. Tohle nebylo vaše volba, tohle nebylo vaše rozhodnutí. A spoustu věcí, co ta osoba udělala, řekla, jak se zachovala, spoustu věcí nebylo vaše volba. A vy jste si to právě sami za sebe i pro tu osobu jste si to přáli, aby to takhle vůbec nikdy neskončilo, aby to takhle nikdy nedopadlo. Ale ta osoba si to vlastně svým způsobem vybrala sama. Takže z tohohle najazmu se ještě jakoby nějakou chvíli budete jakoby dostávat. Ale vy se z toho dostanete. Vy se z tohohle jakoby dostanete, vy jste dost houževnatý a dost silný ve svém základu, abyste tohleto taky všechno ustáli. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu.
Zase někdy příště.